Zdravíčko přátelé, předtím než se vrhneme na samotný video, tak jsem vám chtěl oznámit, že jsem se po vzoru zahraničních streamerů a youtuberů rozhodl zkusit spolupracovat se stránkou UGG. Když to neznáte, je to v podstatě stránka, která hromadí všechny informace, které bychom měli potřebovat pro svoje solo queue, například když chceš hrát Zeda na midu, nebo kdekoliv, otevřeš si Zeda, vidíš tady nejčastěji používané úspěšné runy, summoner spely, counter matchupy, maxování spelů, itemy, zároveň stránka obsahuje databáze hráčů, kde si můžeš otevřít třeba Jax, což je Jankos, máš tady winrate, máš tady carryáčka, máš tady elo, celá ta match history v podstatě i se statistikama a grafama. Takže já doufám, že z UGG navážeme v budoucnu na další spolupráci a teď už si užijte video. Díky za sledování. Tak se jmenu na Ejkosí. Pick me more, please! Pick me that shit, bro! Doufám, že si ho nebude chtít nechat. Vůbec bych se mu nedivil, jako. To, že ten Mordě tak baví? Kámo, to je úplně skvělý! Ten způsob, jakým je Mordekaiser udělaný, mě úplně neskutečně baví. A nejde ani o ten playstyle jako takovej. Když jsi o to, jaký z toho máš pocit, jak se cítíš v té hře. Jaký cítíš, že ti ten tvůj champion dává možnosti. To je prostě úplně skvělý. Fakt úplně bombastický. To hrozně baví. A hrozně se mi to líbí. A je to strašně příjemný to hrát a budu vám o tom básnit celý den klidně. Se jmenuje Kill, nevím co tam dělaj, ale co se mi to líbilo tady ten room? Jo, holy shit! Pojď sem! Pojď sem, já tě chytím! Tak jo, dík. Ach jo, to je super. Super champion, moc si to baví. Myslím si, že by tomu měli přidat ještě 30% damage, aby už soupeř mohl rovnou líhnout hru v moment, kdy začíná, je to piknutý ten champ. Ale jinak si myslím, že je to super, jo. A já se bavím. Nevím teda, jestli se baví ostatní, ale to mě nezajímá hrou Mordekaisera. Bude vám vole tady někde roamovat a jiný sračky. Rozhodně jsem neřekl, bacha bude roamovat. Rozhodně jsem to neřekl. Vole kámo, ty zabiješ dva lidi a nemůžeš si odběhnout ani do báze, aniž bys musel zase máchat kladivem a někoho zabil. Ježišmarja. Tak parádička, teďka nemám cooldowny, takže budu muset počkat chvilku. To už asi nedám. Honěvé Job Knight. I když já jsem teoreticky měl vyloutit prostě tu... Jsem měl vyloutit tady tuhletu svině, tu bych zabil jak nic a pak bych to otočil do toho druhýho. Zášť se nikdy nevyvradí. Nemáš flash, co? Musme nemá zvoláka máte! Má flash, kámo, ani bariéra. Ten protobolt je dobrý v tom, že se sjeneš dostat na ten meč. Když jako doběhnu tam asi, no. Vá ho nedoženu, kámo. Haha! Bohužel třetí už nedorazím, ale budu se muset spokojit s tím letím. Ona je dva levely za mnou. Každý je tak dva levely za mnou. Smrt se nikdy nepodaví. Vypadá docela blbě pro vás, podle mě. Jo, vypadá to blbě. Já nemám cooldowny.
Sebereme kemp, protože to čistí samozřejmě kemp ještě rychleji než jungler, tady tenhle ten vybalancovaný hrdina. Půjdeme třeba ještě pro toho kraba. Půjdeme si pěknu vaky, pojď sem, kam jdeš? Dobrý den, kdo je tady dál? Halo? Halo, tady Rashid ze zákaznické podpory, jak vám mohu pomoci? Nikdo? Tak nic, tak se hýlám zpátky. Tak, pojďme pro to. Level 14 je úplná pohodinda. Dáš to na YouTube? To se domluv tady s Brexim, který je na streamu. Jako podle mě tohle to je docela YouTube materiál. Teda nejsem to vtipnej, hezkej, dokonce s ním jako idiot, tak mi někdo psal. Nebo jako Optimus Prime, ale... Gameplay? Proč ne? Nechtěl bych, v pohodě. Ale věřte mi, já se o to postarám. A nebo aký ne. Pohodě, já ji vyvenším. Vyvolal jsem tady. Já jsem tady, Joši. Co je? Co je? Kam jdeš? Mandák, vole! Dej mi cigáro! Nazdár, vole! Kam jdeš, vole? Mandák, kde máš cigáro, vole? Bez filtru jsem řekl, kurva, vole! Ty vole, pojď sem, nemáš šepici, ty vole! Pojď sem, vole! Rajzi, kde máš šepici? No kde máš šepici, ty vole? Kde máš šepici, vole? Co je? Co je, vole? Si myslíš, že hrajeme stejnou hru? Jakože říkám, art team udělal naprosto výbornou práci. A balanční tým to zase celý dojebal, vole. To je úplně neuvěřitelný, jak mohli udělat design takovýhohle championa, který prostě... Naprosto legit, je tank, AP carry a prostě se nedá téměř ganknout, nedá se téměř obehrát. Je to úplně disgusting tohle. To úplně disgusting. Kdyby to bylo potřeba. Nejlepší na tom je, že ten champion prostě není těžký, že jo. Tak jo. Ty vole, jak tě mají zastavit asi, ne? Podívej se na ten můj health bar. Podívej se na ten můj štít. A řekni mi, jak tě má asi enemy team zastavit. To prostě není... Já nevím, to je... And there we go! You better stop! Nebylo moc férový teda. Když zrovna tomu Amumově teda moc demič nedávám. Pěkně, no? Ještě jsem měl pořád ten protobelt. Že jsem to sil flashnout? Ne, nesil. On zemřel až potom, co mi to skončilo. Si piknu jedno. A jdeme pro zbytek. No pojď sem, kluku. No pojď sem. Pojď k tatínkovi. Akorát mi teď může chybět teda tmčko, no, přiznávám. Bází mezi tím, kdybych jenom farmil. Yes,
Nope! Myslel jsem si, že to zabiju, ale bohužel nezabiju. Bohužel, nejhorší je na tom Championovi, jako on má všechno skoro dobrý, ale to jediné, co ti fakt dělá problém, je, že jakmile dáš ultimátku, tak nevidíš, co mezi tím stihne všechno tvůj tým pokurvit, takže se pak najednou podíváš a vidíš, že Zaya zemře a má flash i u... Nemá, mám bugnutý. Jenom se objevíš a je prohraný fight. Nefokusuj Lux, a koho mám fokusnout? Olafa, na kterýho nemůžu dát účko? Nebo, jako, mám vedle sebe Olafa a Lux. Na Olafa nefunguje účko. Na koho ho dám? No? Na koho? Oblaku. Projdi branou s temnělou. Okej. Jsem ho nesil, zabijte. Fajn! Já to...